No tak třeba prostě řeknu, že už se mu můžu věnovat a pohladím ho třeba. Jo, takhle. A může pokračovat v tom dávání domičky. Ale už pohlazené. No, dejme tak tomu. Tak je hodný, no. No. No, tak to je pěkný. Je to pěkný u nás, no. Takže s emancipací a s těma genderovýma rovnostma, tak to vy nemáte problém u vás doma. Já to neřeším. Ne, to věřím. Já prostě žiju okamžikem, chápete? Jo. No. Žijete okamžikem? Snažím se o to. No ne, ale tak s tou rodinou to tak úplně nejde, ne? Vždycky. Nejde a ukazuje se, že musím být i trošku produkční. Jak to? No, protože jsme oba hrozně rozlítaný, tak musím zařídit včas, kdo koho, kde vyzvedne, teda děti. Děti, no a... dobrý je vyzvednout v oběd jako před večerem. No jo, jenže teďka ten jeden ve škole, druhý ještě ve školce, takže je to takový napínavý někdy, no, ale jako třeba táta, jako třeba jako děda pohlídá někdy a tak. Jo. Taky, no, babičky hlídají a... No jo, tak všichni hlídají, no tak zase jsou rádi, že máte práci a jo, pracovní vyžití, že jo. Já doufám, že jo. A děti jsou hodný? Tak jak kdy, no, to znáte. Nemyslím jako v globálu, že jo. No, ten starší je nejhodnější, když hraje s manželem, že on je po něm. Jo. Muzikálně založený, hraje na bicí s ním. Aha. No, on se naučil sám vlastně. A, jo. A už mají... Kolik mu je? 8 mu teď bude. 8 a bubnuje? No, my máme dokonce videa už, jak si za to sám sedal v roce a půl, si za to sám sedal, za ty bicí. V roce, no a to nevěděl, že jsou to bicí ještě. Ale... No věděl, a myslím, že to má nějak už On tam dá... viděl to sedátko spíš asi. Ne, on opravdu hraje jako dokonale, že skoro nepoznáte, že to je dítě, když to posloucháte teda. Opravdu? Jo. No, fakt. No takže ten bubnuje s tátou? No. A ten mladší? Ten mladší je takovej, introvert, no, takový. To ne po vás? Ne, po dědovi. A po vás žádný zatím, jo? Tak je tam nějaký, že jo, mix všech těch genů. To bývá, no, ale to jako, no. Že byste to výrazně označila za svoje dítě, to není. No, není jako úplně po mně, já jsem takový spíš temperament a... Jo? No. Osám, když si to také definujete, že jste temperament, jak jste na to přišla? Tak občas jsem vznětlivá. Ale... A to divadlo, že jo, tak to... A jste vznětlivá občas? No ne, tak vyžaduje temperament divadlo. Ne, to určitě divadlo, ale že jste vznětlivá, jo? Umím být, no. Jo, aha. Jako doma, jo? No taky někdy, no. No, kde jinde asi, ne? No tak i v divadle se umíme pohádat, jo? No tak já vím, to je taková pracovní, ta. No. A doma jako... A manžel asi je klidnější, ne? Jo, jo. Jo, to jsem si říkal, no... Vlastně myslím, že, jako, že se doplňujeme zdravě. Jo, on si brnká, vyřvete a... Taky někdy. A on se snaží to přehlušit tou muzikou. To ani ne, ale třeba mě nechá se vyštěkat takzvaně. A pak řekne, no a můžeme ušít na metro teď? No, tak to vlastně je takový pro mě zdravý, že tak jako to vyvažuje. Ale vy máte teda, já jsem si všim takový časový zóny, kde vyžadujete velkou autonomii. Teď se dívám na seriál, tak mě nech, jako já ti to pak vynahradím, já to zjemním. No. Jo, během několika týdnů. Pak je druhá věc, že teda vás nechá vyštěkat, takže vy tam vycházíte z toho, že on je takovej vstřícnej, že jo? No, myslím, že mám štěstí v tomto ohledu. To já myslím taky teda, no. Že jako nemáte soupeře, který by se s váma utkal, to by nebyl partner pro vás asi. No takhle, myslím si, abych pravdu řekla, že by to se mnou jen tak každý asi nevydržel tak dlouho jako on. A tak to je hezký, tohle to, když si ženy myslí, jak jsou vděčný, že jo? No, jsem vděčná, ano, za to, jak to je, možná to tak můžu říct. No i za to, že s váma vlastně je, jako, že to no, vydrží. No ale já ho mám i ráda, my se máme jako rádi. Ne, to já o tom nepochybuju. Ne, tak to je ještě jako bonus, to je ještě navíc, ale ženy, když říkají, já jsem vděčná za to, že se mnou, tak to vždycky je dobrý znak no. Pro ten vztah, zejména pro toho muže, že ta žena je vděčná. No, tak že není bojovná. Korby, když jste vznětlivá, ještě byste byla bojovná, to by bylo opravdu jako... No, tak doufám, že se bude dívat, aby tohle všechno slyšel, jak to hezky říkáte. Ne, tak já si to... No, tak teď jde o to, jestli je to pravda, že jo? Já nelžu. To se, leda, jestli se na to bude dívat, tak uvidíme, co na to řekne, nebo tak. No. A na mě prej i jako všechno poznat, každá lež, takže jo. Já moc ani lhát nemůžu. No ne, ale tak on je to pravda, člověk se má učit celý život. A druhá pravda je, že tady se někdy na lidi kouká, že jsou pořád jako si studentama nebo žákama. Člověk pak už v té profesi přece něco umí, tak by si měl stát. Je pravda, jak se to na začátku musí si udělat určitý mantinely, ale mě zase právě vyhovuje, já jsem ta povaha, že mě hrozně baví, jak to jako mám pestrý, že třeba
točím jeden den znělku, teď jsem točila znělku, jestli to můžu říct, Fandíme divadlu, a odsud jsem měla natáčet něco jiného, pak jsem hrála představení, pak jsem měla nějaký vlastně promofocení a mě to baví, že to je takový pestrý. No to já vás chápu a to taky na té profesi je krásný a ještě je krásný, že je s lidma, že jo? No. To je něco, co se nedá nahradit. Jo, je to čím dál zajímavější, no. Ale je to zážitek. No všechno je zážitek, když chcete. Jo. No jasně. Nevím. Kam míříte teďka? Nekam míříte nebo? Nepřemýšlím. Jo, aha. Ale na mě už je to vidět, když přemýšlím. To no, tak... Všechno je zážitek, to je pravda, ale někdy jako není příjemný, no. Ale to s lidma je přece unikát toho divadla, který se nahradit nedá. No to jo, to já, jako divadlo je pro mě furt number one, jako na prvním postu, protože prostě tam se dějou věci, které prostě se nezopakujou, že jo? Ano, na divadlo je number one. No. No proč balit? No tak balit by měl on, když jste byla potenciální milenka, ne? Tak on byl takový v té roli nesmělej, protože aha, on ho obsadil jako typ, že jo? Jo, jo. On tak působí nesměle, ale... No tak zase jste mohla mít takový domácký pocit, ne? To jsem neměla, protože doma jsem ho fakt nikdy nebalila. Tak je pravda, že musíte pak ty doteky a tohle brát spíš jako vítání na nádraží nebo někde, než jako sex nějaký, ale nemá to erotický podtext samozřejmě, ale tak zase je to příjemný, je to táta, no tak když jste se takhle mohla objímat s tátou předtím, že jo? No, to je pravda, my jsme se moc jako neobjímali, to bylo spíš vůbec jako naznačený v té hře. No a tady, že? Když jste to zkoušeli, tak jste si už zaobjímali, že jo? Pak no, při těch představeních. No, tak ale pak naštěstí v tom filmu, který potom to bylo zpracovaný do filmu celý, tak to hrála Petra Lustigová, která tam s ním musela i líbat a to jsem byla ráda, že to nehraju teda. To chápu. No, to. No. Takhle, takovej ten nádražní polibek by šel jako ahoj, ale jako no, nějaký no, s tímhletím podtextem, jak si muže a ženy, to chápu, že by mohl být problém. No, to by bylo divný asi. A jinak to pro vás není problém, tyhle ty věci u to herectví? Jako? Jako líbání. Jste řekla, co jako, teď jsme mluvili o líbání. No já vás chvilkama ztrácím, musím se soustředit, ano. Vy mě ztrácíte jako, počkejte to, nebo to, jestli je to vaše chyba, nebo moje, jestli já se nestrácím. Ne, určitě moje, protože já mám občas výpadky soustředění. No to já taky. No. Ne, líbání, když na to přijde, mi nevadí. Ne, já myslel v herectví jako. No liď jo, tak to myslím. Ne, to není, tak berete to jako jakou součástí herecký profesor, no, pochopila jsem, že to tak jako je, no, že to je součást, no, blbý je, když se musíte třeba i odhalovat, no. Já vím, no, a do toho třeba ještě, když je zima nebo tak. Když je zima. Jako vášnivá scéna s Partizánem někde ve sněhu, že? To jsem neměla. To ne, on se to málo točí, naštěstí tohle. No. To je náročné, on má zbraně ještě a tak dále, no, až to všechno. Je náročný, ale některé herečky s tím zápase a chtějí pak dubla, nebo prostě, aby to dělal někdo za ně, protože... No, tak, to vám tak dubla nevadí. Jsem snad ani neměla ještě, no, nevím. Prosím tě, dneska fotíme všichni, to jsem ti chtěl ukázat. Co tomu říkáš? Výborný. No, nejste trošku v brindě? Ne. Ne. Jak to? On to nikdo tak neumí pořádně, že? Ne, myslím, že fotka není o tom, že někdo má fotoaparát, každý si může koupit, ale spíše o tom, jak... Co fotit? Řídit to focení. Jako v podstatě fotografie míchanice režiséra a kameramana dohromady. Ano, to je pravda. No. A v podstatě o té atmosféře. No ty fotíš pro firmy taky, že jo? Hodně. Hodně. V podstatě je v poslední době. No. A oni si poroučej, ne? Jo. A tak to není jako umělecká fotografie, když si vám zátěší. Oni chtějí kastrol, aby byl dobře vidět, aby se lesknul. Tak nějak. Ale... Aby byla vidět i ta rejže. Jo, a oni v podstatě si vybírají fotografie. V poslední době hlavně cena je důležitá. Cena? Kolik stojíš? Jako? Kolik stojíš? No. Tam prohrávám hrozně. Tam prohrávám. Strašně. Takže zlevně. Neumím. Já ti pomůžu. Já tě to naučím. A druhá je, že v podstatě fotograf musí vždycky přinést trošku přidanou hodnotu k tomu, co celý ten tým kreativně pracoval v reklamní agentuře, marketing a nevím co. Oni něco vymýšlejí a ten fotograf musí to dobře podpořit. No ale tak ty seš světák, že jsi kolik let v Paříži? 10? 13. 13 let. A pak jste přešli sem s paní tenkrát, že jo? S Klárou. A co vás se vedlo? To není moc lidí, co se takhle vrátí z Paříže sem. No, my jsme teda tenkrát, dneska možná. No, my jsme odešli rok před revoluce. Ty sedíš si pohodlně, ty sedíš nějak divně. Já mám krátké nohy. Já jsem si říkal, co s tebou je? Takový... No, protože já bych si sednul, ale vás, pak jako... No, teď můžeš...
Ne, to nevadí, to tam nebude. Dejte ten záběr, ať mi není vidět, že má nohy ve vzduchu. Ale nemám, až to akorát. No, mě, tak... mě to znervozňuje, že se ti nepohodlně tak sedí. No, a tohle taky není dobrý, teď není vidět do obličeje zase. Tak. Seš tady jednou, tak ať seš dobře vidět, Gorane. Tak koukejte. Tak ty jsi dělal, co ty považuješ za největší úspěchy, takový kariérní? Jako, tam jsem dostal nějaký ceny v Cannes, jako v tom reklamním... No ne nějaký, řekni, jaký ty víš, jaký jsi dostal, ne? No, ne, ale co považuje skutečně za největší úspěch, jako je Lucer's Archive, to je taková Bible. Ta Bible, jo. No, a v Lucer's Archive už jsem 4 roky, jako vybraný mezi 200 nejlepších. Nejlepšíma fotografama světa. Hmm. Tam někoho znáš, nebo tam někoho znáš z té redakce? Neznám. No jak ses tam dostal teda? Oni mi volali. Cože? Oni mi volají, oni koukají na práce a pak zavolají, mají docela veliký tým lidí, který rozhoduje. To rozhoduje. No a s firem, když děláš pro firmy, tak to taky musí být někdy zábava, ne? Tady s firmama. Někdy jo. Ty jejich požadavky třeba. Jo, ale myslím, že už tady je strašně dobrý tým kreativních lidí v agenturách. Jo. A ty klienti taky už se opírají dobře na ty agentury. No dobře, taková nejblbější firma, co jsi zatím potkal? Sakra. Můžu říkat jména? No, naopak nejblbější. Není to zakázaný tady? Ne, naopak. Ne. A neboj se, oni už tě nebudou otravovat nikdy. Ne, tak jestli... Neumím to říct. Ne, tak neříkej to. Já spíš ty pozitivní. Já mám rád hezký a pozitivní věci. Já vím, to vím, ne, ale tak nemusíš říkat tu firmu. Co jsi třeba zažil za blbosti, co oni chtějí někdy? Jako jednou jsem, ne za blbosti, ale jednou jsem reagoval na nějakou blbost na focení. No. A to jsme fotili kosmetické produkty. Klient nebyl český, jako přišli tady fotit. A fotili jsme krásnou ženskou. A ten klient začal se přibližovat fotoaparátu a koukat a jako začal řídit tu holku a že by se podíval přes foťák. On si to chtěl dát blížší asi. No, tak jsem ho pustil a on začal cvakat. Aha. Tak já jsem se otočil a odešel z focení. A odešel si? Odešel. Pak byla panika, produkce volala, půl hodiny jsem byl nezvestný, tak jsem přišel. A je pravda, že jsem už nikdy nefotil pro nich. No to když fotí on, co bys tam dělal, vy? No jasně. Tak ať si tam vyfotí. A takhle to. A pak jsem, to je jedný soukromý školy. A jako v čem byl katastrofální ten přístup? Nezájem vůbec řešit. Já jsem přednášel reklamu a tam jsem přihlásil 13 studentů, co v podstatě bylo skoro jedno tolik než normálně. Ale pak ten zájem strašně. Jako. No asi jsi byl nudnej. Nebyl. No co jsi tam teda dělal? Jsem vymýšlel kráviny. Třeba jedna od takový přednáška byla, jak někoho zaujmout. Jo, to je dobrý. Protože člověk má jenom jednu šanci nechat první dojem. Ano. A teďka, když člověk, fotograf přijde ke klientu, odprezentuje se tak jako. A normálně jsme seděli všechny v místnosti, jeden musel odejít ven a vlez do místnosti a zaujet. Zaujmout. Nic, nula. 13 lidí a nic. Napeškej. Jedna holka zaujmula. No a kdo to hodnotil, jestli zaujme nebo ne? Třída. No tak už se znali předtím všichni. No, tak to, jak máš zaujmout, se všichni znáte. No ale zaujmout nějak něco, něco udělat? Třeba někdo vlez a hoří, tak jsme všichni koukali. Pak nic. A pak jenom jedna ženská to zaujmula, že vlezla a bouchla dveřima. Ale tak strašně, že fakt zaujmula. No ne, tak jak si to vysvětluješ? Myslíš, že nemají sebevědomí, nebo je to nebaví? Já třeba k svojho syna by klidně pustil a puštám ho na různý castingy. No nejaký syna nejaký. Fotit, jako jo, no, ale dcera to je horší. Ne. Já myslím, že omylně lidi myslí, že ten biznis, moda, reklama, nevím co, je nějaký až moc volný. Není. Myslím, že je tam přísnější přístup než mezi, nevím, právníkama, architektům. Jo, přísnější. Jako, myslím, že tam je takový, ty pravidla jsou dány, jako... Dobře, ale tak je tam to, že musíš nějak vypadat, jo? Jo. Může se stát, že to někoho úplně vyřazuje z toho oboru.
Může. No. Ale zase, když pak někdo z fotografů objeví někoho, koho všichni míjeli, tak pak je to super pecka. Jo, jo. Jsou vlny, kde v podstatě jsou strašně in, jako strašně jsou takový zajímavý obličení, takový ufonky, no, no. Elfky. A no, tak tam tě vedu nenápadně, no. Ne, ne, ale tak ono to focení, když se podíváš pak na ty modelky, oni vypadají všechny trochu stejně. Jo, make-upy, no, styling. A ty tam make-upy dneska, no tak tam už ten ksicht jenom vykukuje. Tak. No, on je v podstatě jako tam jako ty make-upy taky záleží období, někdy jsou naturál, někdy jsou. A ty seš teď nalíčený? Seš, ne? Jo, ale co? Jo. Seš? To já viděl, jak jsi vypadal, když jsi přišel. Ale hezky ti to udělali, ale. Jo. Se potím, no, a takový ty hluboký, to máš zatřený všechno. No. Zacementovaný. Zacementovaný. Za den. Ač je digital. Protože pak byli... No to, kdybys měl jenom navlíkat ty filmy, tak tam... No, jsi měl odřený ruce večer. Můj asistent, když jsme poprvní tady fotil v České republice, český asistent, jsme fotili skákající lidi, nějaký operátor byl. Fakt se fotilo strašně. On se nakonec focení, protože každý ten roll film se musí líznout, no, a on se pozvrátil. On se pozvracel? To jasně. Z toho, jak volíznul těch kýla, filmů? Kýla nějakého lepidla tam. A žije ještě? Jo. Jo, jo, ale... Extrémně, jedino mi vadí, že Česko je malý. To je jedna. Že je malý. No, a špatně vedený z těch biznismenů nahoře. To je, no, ale to jsem ti chtěl říct ještě, my se rádi objímáme s ženama, ale soukromně jako. Taky. Vy taky, ne? Taky. A ty nějak obzvlášť, ne? Jo. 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 A co ty kafička, ty jsi dělal vždycky výborný kafe. Jo, to vždycky. To zůstalo? To zůstalo, ale musím to, já jich mám 8 až 10 denně a úplně jsem rozklepaný. A to nemusí být z toho kafe, to je věkem, víš? Já to, no aspoň přestírám, že jsi z kávy. Jo. A ta komerce se taky mění, ne? Jo. A ty fotíš i pro moderní firmy dneska? Jo. Jo? Třeba pro IT a takový? Něco. No jak ty seš na tom s tím? Dobře. jako kam... No ne, komputry, myslím, a tak. Jo, mám výborného asistenta. Jo. Já to jsem dobře. A to jsi měl vždycky, to já vím. Jo, jo. Já jo. Mám dvoje lidi, Standu a Jirku, a jako naprostě to bez nich já by nebyl. Nebyl. Naprostě to... A oni píšou maily, vyřizují agendu. Strašně moc toho. Všecko. Jako. A pak jsou různí produkce, jako s kterými spolupracuju. A ty mají na starosti tu výrobu. Tu organizaci. Podíváme se ještě na jeden. No tady ukazuje, když zvrací. Ano, pytlík na zvracení. Co mě baví, jak ten mikrofon nemusí dávat na stativ. To no. Je skvělá věc, no. Akorát on tak pomalu taky si jako delehnout, ale... No, zavře, no a... No teď jako to nemůžeš lehnout z okna někam, že jo? To nemůže, bohužel, to dá do takového speciálního koše, Paku. Zasune. No, no, ale, no. Já vidím, že jste výborně připravený na no, ten rozhovor. No, tady ty dva nevychrápaný. My si z toho měli vzít příklad. Já jsem si chtěl postěžovat, protože já jsem taky nevychrápaný. Vy jste nevychrápaný. Já se přiznám, že... Počkejte, jak chrápal Goran, dobře? No, já jsem nemohl k němu spát. Jo. Vy jste si chtěl vyspat já svoje. Já jsem si chtěl taky dát. Ale on no, chrápal natáhl tak. Natáhl jsem si nohy tam a bohužel to nešlo. No. Přišel Goran a udělal vám starý Řecko tam. Takže to dopadlo tímhle způsobem. Tak promiňte. Na těch dlouhodobě ležících vlastně. No. A nebo se používá taková speciální metoda, kdy jakoby zezadu. Ono se to jako Himmlichův mat, jestli znáte. To je ten, jak pán ho udělal teďko nedávno? Nevím. Ten starý pán. Nevím, který. To je jeho hmat a ono nedávno použil? Jo, ano, je to pravda. To je to výročí, jak no. Ano, ano, přesně. To jako já vím ano, všechno, ano, ale... To je geniální. No.
Ale teďko tady koukám, že tam se prý často objevují záněty močového měchýře. To je způsobený tím, no to mě jedno, je to pravda? Je to pravda. Tak naletím. Ty vypadá, že lítáš, Goran. Jsi si musel odskočit teďko. Jo. Vypadá, že jsi každou chvíli v kosmu. No, prosím. Ne, je to pravda. Je to způsobený několika věcma. Jednak odvápňováním kostí. Ztrácíte velké množství minerálů, protože nezatěžujete kosti a ty minerály samozřejmě odcházejí do močového měchýře a odcházejí v podstatě, mají odcházet jakoby ven, jenomže problém je, že tam není gravitace, nesedá si to tam, vlastně vzlíná ta tekutina směrem nahoru, stagnuje v tom močovém měchýři, no a vy potom bohužel trpíte těma zánětama močového měchýře, což je velmi nepříjemné, protože je to provázeno velkýma horečkama a tak dále a tak dále. Může to způsobit to, že budete muset být třeba evakuováni z té stanice. Je to, říká tomu, potom se to vyvinulo v skutečnou technologii, která se začala používat. Jmenuje se to Debakey VAD. A ta technologie se začala používat a normálně už se používá, zachraňuje životy na Zemi. No, prostě zážitek z vesmíru, Lenko, že jo? No ne, a vy jste na to vyškolený, máte na to papíry? No já jsem člen americké Space Nursing Society, to je společnost... Vždycky to řeknete, já tomu skoro rozumím Space Nursing Society. Ale, čili kdybyste letěl se mnou, Tak bych měl hodně práce, měl bych vás na starosti zřejmě. To je možný. No a teďko třeba my bychom měli tam s partnerkou problém se sexem, tak to bychom si vás přivolali. A vy byste nám pomohl jako... Jako, že bych poradil. No ne, že byste nám řekl, to se neděste, to máte moc tekutiny v hlavě. Tak. Až se vrátíte na Zem, budete vypadat zase jako lidi. Tak. Ale že no. Oni tak nevypadají, ty kosmonauti tak nevypadají, oni mají normální hlavy. Jednak tam fungují kompenzační mechanismy, takže po nějaký době se to lehce srovná, ale ono se to jenom zdá na těch videích. Jo. Skutečnost je taková, že mají třeba rýmu, trpí rýmou, protože prostě mají nateklou sliznici nosní, jo. No a teďko dále, třeba s dětma, kdybychom chtěli letět? Zatím se neuvažuje o lítání s dětmi. No a čili děti nechat doma? Děti nechat doma, to není záležitost pro děti, no. No a vy máte v plánu, že poletíte teda při té vaší matračce? Já právě nemám v plánu, že poletím, ale doufám, že poletí v nějaké dohledné době nějaký Čech. Jo. Bylo by to fajn. A proč vy se na to, pane Boháčku, školíte, když nechcete letět? Já se neškolím na tohle. Já se právě školím na to, nebo mě zajímá to, jak ta medicína, která se praktikuje ve vesmíru, pomáhá pacientům na Zemi. No a tak tady jste říkal ten příklad s tím na to srdce a ještě nějaký takový příklad? A já nevím, těch příkladů je celá řada, obrovský tak množství. Tak řekněte jeden. Tak řeknu jeden, určitě znáte, určitě víte, když si řekneme třeba o transferu technologií, tak například to manipulační rameno, takový ten speciální jeřáb, který se používá na mezinárodní kosmické stanici, ten jeřáb má speciální software. A ten software dokáže, že ten náklad je úplně přesně na přesné místo uložen s milimetrovou přesností. A tenhle ten software se používá dnes při neurochirurgických operacích ve speciálních neurochirurgických robotech pro navigaci v podstatě v mozkové tkáni. To je jeden příklad. Počkejte, když mě operují v mozku, tak on tam má tenhle software, aby viděl, tak a ten software řídí přesné, naprosto přesné pohyby těma jemnýma strukturama té mozkové tkáně. Je to kanadský vynález a je to naprosto úžasná věc. Ale vy jste tím uhranutý. Já jsem tím úplně uhranutý. Já vás chápu. Já taky. Jediný mě tam štve tyhle ty nejasnosti s tou mikrogravitací. A vás? Já to mám tak nějak v hlavě srovnaný a je mi tak nějak jasné. Já bych nabil objemu v jiných částech. Než byste potřeboval. A někde bych třeba naopak ztratil zase. A někde byste ztratil. Čili v tomto případě se... A ta žena taky teda nabide někde? Ale tak ta žena by byla v pohodě, ale s váma by to... Asi už by s váma nechtěla pokračovat. No. No ale ne, tam totiž mě napadlo, tak já to neumím takhle odborně popsat, ale v tom prostoru, jak říkáme, mikrogravitace,
že jo, tak tam některé věci jako můžou být problém, ne? No, no to a tohle to by byl ten problém, takže a navíc... Jak vy víte, který? No, myslím ten problém, který jsme teďka rozebírali, ten by byl problém. Co jsme rozebírali? Otázku sexu ve vesmíru. No, ale já nemluvím teď o sexu jako globálně. Já mluvím o tom, že to tělo může být zblblý z toho, že neví, kde je dole a kde je nahoře. Že? No ano, z toho to tělo může být zblblý a taky je a to má potom... Teda mužský tělo, že jo? Třeba dochází k tomu, jak ta tekutina vzlíná do horních částí těla. No, čili... no dobře, tak jeden může být slabší, ne? Když mě blbě, no tak řekne, no, ale mě nějak blbě, jak to uhašte tady. A... tak jasně, no. No, ale tady jsem koukal. To jste chtěl říct, že umělý srdeční náhrady se dělají na no, podkladě pump vstřikování paliva no, na palubě raketoplánu. No, to je výborný příběh, totiž stalo se to. Tomu se říká transfer technologií. Ano. Spousta technologií z kosmonautiky nalézá potom uplatnění v medicíně. A stalo se to, že jeden inženýr NASA onemocněl, měl závažné onemocnění srdce a čekalo se na to, až se najde dárce. Ano. Co budeme dělat, co se bude dít, prostě vypadalo to, že to nepřežije, ale jeho kolegové se rozhodli, že mu pomůžou a z vlastně čerpadel, které se používají pro vstřikování paliva do motoru raketoplánu, vyvinuli no. umělou srdeční náhradu. Takový strojek v podstatě, který se umístí před srdce toho člověka, co čeká na tu transplantaci a pomáhá tomu srdíčku, aby pumpovalo do té doby, než se najde teda ten dárce. Ale tam je problém třeba masírovat někoho v tom, jak říkáme my, v prostředí té mikrogravitace. No,